Toto je bývalá raketová základna nedaleko Prahy. Na ploše 3x3 km se zde koná cvičení Rosenrohr 2012, pořádané 371. Jäger batalionem. Přípravy se rozbíhají na předsunuté základně, která byla vybudována den předem. Maskování obličeje je základ. Převážná část cvičení se totiž koná v lese. Následuje oblékání výstroje. To dá někdy zabrat víc než samotný nepřítel. A zapomenout se nesmí ani na zbraň. A ještě trošku poštelovat. A o čem cvičení Rosenrohr 2012 vlastně je? To nám vysvětlí jeho organizátor Jan Helebrant. Cílem dnešního cvičení je pro cvičení si především už ze získaných znalostí našich vojáků v základním a pokročilém výcviku. Jedná se o záchrany rukojmích, především humanitárních pracovnic a pracovníků v zahraničních misích. Zde se nacházíme na naší předsunuté základně, námi vybudované, kde vrcholí bojové přípravy. Cíl je tedy jasný. Zachránit rukojmí. Týmová spolupráce a dobrý plán je klíčový. Pomocí může také jakákoliv důležitá informace o cíli. Ale než vyrazíme, můžeme se seznámit s některými členy záchranného týmu. Moje úloha v týmu je palebná podpora. Mám vlastně k tomu určenou zbraň, standardní G36, většinou granátometem. Používám k tomu munici 40 mm a sebou nosím minimálně tak 10 granátů. Já sloužím jako týmový pozorovatel a odstřelovač. Mojí úlohou je dohlížet na jednotku v případě útoku a krýt je i v případě ústupu. Mojí primární zbraní je G22 s dlouhou hlavní a se zvětšovací optikou. Slouží ke střelbě na velkou vzdálenost. Mojí sekundární zbraní je MP7A1 s kolimátorem Zeiss. Já jsem týmovým zdravotníkem a mým úkolem je starat se o zdravotní stav členů našeho týmu a v případě nějakého zranění zasáhnout a pomoci překlenout to období, než se dostaví nějaký transport, který by našeho zraněného transportoval do nemocnice nebo nějakého jiného zdravotnického zařízení. K výkonu mé práce mi pomáhá zdravotnický batoh, který nosím stále při sobě. Jeho výbava je pouze základní, jde o to zastavit nějaké tepené krvácení, po případě tlumit bolest, znehybnit zlomeninu nebo se vypořádat s nějakou alergickou reakcí. Přípravy skončily, může se vyrazit. Odchod! Kousek za základnu se dá jít ještě po cestě. To nám umožní zrychlit přesun do cílové oblasti. Brzy ale cesta končí a komfortu ubývá. Také je na místě větší opatrnost. Přeci jenom o nepříteli toho ještě moc nevíme. Krátká pauza je využita ke komunikaci s velením. Rozumím, čtverec B28, Jäger konec. Takže co nového? Právě jsme obdrželi zprávu z vyššího velení, že cílová oblast se nachází v sektoru B28, což je budova B. Do lokality se dostaneme přibližně za půl hodiny. Cíl je už velmi blízko a adrenalin stoupá. Zvolení správné taktiky teď může rozhodnout o úspěchu celé akce. Důležité je zajistit si výhodu nad nepřítelem. Zjistit, kde se nachází a vyčkat nepozorovaně na správný okamžik k zásahu. Odstřelovač už je na místě a monitoruje aktuální situaci v cíli.
Jäger 1, tady Jäger 6, mám vizuální kontakt s nepřítelem, příjem. Jäger 1, rozumí, vyčkej na pozici našeho příchodu, příjem. Jeden z únosců hlídkuje před budovou, ve které se pravděpodobně nachází i rukojmí. Události nyní dostávají rychlý spád. Únosci vyvádí rukojmí z úkrytu a nevědomky směřují přímo k místu, kde vyčkává záchranný tým. Zatímco jsou únosci pacifikováni, osvobozená rukojmí je odváděna do bezpečí. Mě nedostaneš! Já se nedám! Nakonec zbývá vyčistit okolí budovy. Nepřátel totiž může být víc. Dobře ukrytý protivník se rozhodl bojovat. Krátká přestřelka znamená jednoho raněného a práci pro zdravotníka. Můžete nám portovat zpátky. Čtyřka, pojď sem. Zajistěte mrtvolu s dvojkou. Pojď, stávej. Teď už je jisté, že únosci byli tři. Tento ale dopadl podstatně hůře. Raněný je odváděn zpět na základnu a celá jednotka se stahuje. Cvičení se chýlí ke konci a může se bilancovat. Spokojený úsměv na tvářích účastníků už ale cosi naznačuje. Dnešní akci bych hodnotil velice pozitivně. Zkusili jsme si vlastně všechno to, co jsme se doposavat naučili. Výsledkem bylo úspěšné osvobození zajatkyně s tím, že máme teda jednoho zraněného, který byl úspěšně ošetřen, už je v pořádku. A jednoho mrtvého teroristu a dva zajmuté. Tak zase někdy na viděnou. Třeba u cvičení Rosenrod 2013.